Františku, dost, pauza. Já už nemůžu, to je strašná cesta. No, a nepotěším tě, to nejhorší máme ještě před sebou. No tak to ti pěkně děkuju. Tudy ne, na druhou stranu musíš. Jsem fakt zvědavá, co pro mě máš na konci za překvapení. Už se to blíží, však se dočkáš. Jak se tak na sebe koukám, tak by mi nejvíc vyhovovala kompletní deblatizace. U vás. To tě to tak bolí, Františku? Ne, to ne, ale u vás. Jo, auto. Co taky jinýho čekat v autosalonu je? A tím nás odvezeš zpátky. Bára dostane od Františka lekci jízdy v terénu. Pánové, pozvěte k televizorům své drahé polovičky, ať se mrknou, co dokáže v terénu žena, co má odvahu. To je podobný auto, jako testoval Pepa a zapadnul s ním, viď? Ale nebuď fajnovka. Nejsem. Akorát jsem nikdy neřídila auto v takovém marastu, tak mám trochu respekt. Oprávněně. Já odhaduji s tak 25% pravděpodobností, že zapadneme. Díky. Přesně to jsem potřebovala slyšet. Já věděl, že ti udělám radost. Nejdřív lehká seznamovačka s autem, aby ho Bára dostala do ruky. Tohle bylo pro mimina. Teď si dáme něco pro chlapy, tedy a drsný ženský. A nejprve několik rad a zásad. V terénu vždy připoutání a to i ti, co sedí na zadních sedadlech. Obě ruce na volantu, nikdy jinak. Je nutná kontrola paliva, aby se vám na nerovnostech nepřelilo. Nestyďte se terén prozkoumat a vždycky mějte k ruce spolujezdce, který v případě nouze pomůže nebo zavolá pomoc. Báro, jízda z kopce. Mačkej spojku. Vždycky mít rychlostní stupeň. Zapomeň na tu brzdu. Brzdí motor. Jasně, brzdí motor. Tak, to je ono. Když se to rozjíždí, žádnou paniku. Sleduj to, co je dole. A kruci. Tref se mezi to. To je dobrá rada. Dobrý, Báro, a teď nás čeká kopec. A tam tomu pěkně nalož. Ano, ano, a pod plynem. Já tomu taky nakládám. Co to jde? Neboj se, pojď. Na zlomu kopce vždy ubrat plyn. Jinak hrozí poškození diferenciálů. Ale co to? Proč nejedeme? Báro, co se děje? Vždyť já vůbec nevím, kam jedu. Správně, není ostuda vystoupit a podívat se, co tam je. Tak pojď. No, nádhera, co? Až je mi z toho horko. Udělala si dobře, že jsi vystoupila a podívala se. Na ostrých zlomech nebo muldách sebou může auto pěkně házet. No a taky dostaneš nějakou tu ránu. Jako tím klackem? No to taky, když nemáš poslouchat moudré učitele, ale spíš o terénních nerovností. Nechci slyšet žádný. Ježíš Maria, já jsem to rozbila. Je to offroad, ten to musí vydržet. A těch pár škrábanečků, to se rozeští, anebo se to zakraje. Tohle nebylo moc dobrý. Chtělo to víc citu na vrcholu kopce.
teď to bylo správně. Je vidět, že Bára získává sebejistotu. U každé vody musíš zjistit, jak je hluboká. Takže budeme co? Měřit. Ale čím? V 21. století, tak laserem, ne? No, jasně. Laserem. No, vidíš, laser. Mimochodem, umíš plavat? Trošku. Do vody musíš plynule. Nesmíš udělat vlnu, aby ti nepřelítla přes kapotu. Protože auto musí dýchat, no, zrovna tak, jako ty dýcháš. Čup, jedem. No skvělý, už si potápeč výborný. No a teď jsem definitivně zapadla. Co s tím, Františku? A vy musíš přestat hrabat. Čím více hrabeš, tím více sedáš na břicho a to je špatně. Takže to zkusím rozhoupat a buď vyjedu. Nebo tady zůstaneš do léta. Ne, ale samozřejmě máme krabičku poslední záchrany, jmenuje se Kurta a my tě vytáhneme. Tak Báro, s tím už nic neuděláme, musíme skutečně pro tu Kurtu, ale problém je, Kurta je vzadu v kufru, já se k tobě do toho bahna nedostanu, tak se musíš poradit sama. Tak to se nedá nic dělat. Ty jsi těžký. Vyprošťovací Kurta. Nezbytný pomocník řidiče, co jezdí offroad. Pravidlo zní, když šroubujete oko, tak vždy dotáhnout napevno a pak čtvrt závitu povolit. Nebudete mít problém po cuknutí to opět rozšroubovat. To platí i pro druhou stranu. Slyším, Františku. To je hrozně důležitý, protože posádky spolu musí komunikovat. Teď poslouchej vedlivě, já napnu Kurtu a ty zatím mi sedělej, jo? Báro, prosím tě, teď nastartuj a připrav si tam jedničku. Pomalinku se rozjedeme a pomalinku se pokoušíme dostat z té kalamity. Kdyby to nešlo po dobrém, můžete Kurtu nechat naopak povolenou, rozjet to a uvízlé auto vycuknout. Kurta je pružná, přežije to. Františku, já si to dám ještě jednou, protože tentokrát to dám. OK, ale tohle se vypereš, holka. Offroad. Žádné hrdinství. Důležité je znát auto, sebe a vždycky si nechat prostor pro únikovou cestu, i kdyby tím únikem mělo být vyproštění. Pokud dodržíte všechny zásady a máte na to buňky, stane se z vás slušný jezdec už po jednom celodenním tréninku. Tak co, bachňáku, jak se ti to líbilo? Bylo to těžký, ale líbilo se mi to. Máme ještě čas? No, máme. U lásku, myslím, že tě ještě chvilku potrápím.